pořad a podcast Momenty. Milí příznivci podcastu Momenty, vítám vás u dalšího, tentokrát březnového dílu a je mi ctí zde přivítat dnes Beatu Haltov, učitelku a umělkyni. Ahoj. Ahoj. Tak my jsme dnes u tebe, natáčíme v tvém domě, kde si troufám říci, že to vypadá jako v ateliéru. Byl to záměr dostat se prostřednictvím umění i k tomu uměleckému bydlení? No, tak spíš ne, ale my umělci si měníme často své umělecká díla. Takže tady mám obrazy od svých přátel, od vynikajícího umělce Milana Češvara. Pak tady mám od bývalého profesora Kanady Thomase Laxe taky nějaký obraz, no a něco tady mám i svého. Je to tak, že se to umění proměňuje postupně podle toho, jaké životní etapy prožíváš nebo si prožila? Tak určitě, určitě. Já jsem začala studovat na Pedagogické fakultě Ostravské univerzity. No a pak hned nějak po sametové revoluci jsme se najednou ocitli na filozofické fakultě, protože se to všechno změnilo. A já jsem začala studovat v ateliéru docentky Michaely Terčové. Studovala jsem textilní tvorbu. U textilu si ale nezůstala. Ještě jsem chtěla říct, vlastně já jsem na té univerzitě ještě se dostala k performačnímu umění. Co to vlastně je performační umění? No, to je, když umělec používá své tělo k vyjádření své tvorby, vlastně a propojí to s tancem a s hudbou. To jsem udělala já, to byla vlastně moje diplomová práce. Byla jsem, pak jsem se doslechla, že jsem byla jako první vůbec na katedře, která použila toto performační umění. Když tak poslouchám, co toto performační umění je, tak chce to určitou dávku odvahy a určitě není pro každého, protože ne všichni umělci jsou extrovertní, je to tak? No, nebylo to jednoduché pro mě, určitě ne, ale nějak jsem to zvládla a bylo to něco výjimečného tenkrát. Jak už jsem zmínila na začátku, ty etapy životní se propojují jaksi s tím uměním. Ty jsi prožila několik takových uměleckých dob. V jaké etapě nebo době umělecké, materiální možná, řekněme, se teď nacházíš? Protože já vím, že jsi prožila dobu kovovou, tvořila si často z kovu. Tak co teď tvoříš v tuto chvíli momentálně? Jaká byla ta cesta a jak si postupně proměňuje od toho studia? No, já jsem totiž hned po studiu odešla do Švýcarska. Měl to být jenom takový výlet nebo dovolená a nakonec se z toho bylo 18 let. Jo. Že z výletu se stalo 18 let bydlení ve Švýcarsku. Ano. Tam jsem ve své tvorbě pokračovala. Už jsem vlastně ani tak moc netvořila v tom směru té textilní tvorby. Byly to na začátku jen ještě nějaké koláže. No, ale začala jsem dělat oleomalbu na desce. Byly to takové abstraktní díla, jo. To byl takový můj cyklus oleomalba na desce. Pak se to posunulo jakým směrem? Pak po těch 18 letech, bohužel, nebo nevím, jak to mám říct, tak se to stalo, nebo bohu díky, jsem se vrátila opět do České republiky. Na začátku to byl trochu tak pro mě šok. Po tolika letech si tady vlastně jsem musela začít zase od začátku. Musela jsem si najít práci, našla jsem si práci,
kde jinde než v železárnách. Pracovala jsem na Moravy Steel. No a to bylo zajímavé, protože vlastně to mě přimělo k další mé tvorbě, když jsem začala pracovat s tím hutným materiálem nebo s železem. Ne jako takovým železem, ale vlastně už chátrající železo, čili korodující. Takže je to tak, že ten umělecký duch prostě se nezapřel v těch železárnách, když si nastoupila na nějakou pracovní pozici. Jaké pozici ses věnovala? Co jsi dělala? Pracovala jsem na oddělení logistiky. A ten umělecký duch se tam probouzel v tobě pořád, dá se říct, že jsi viděla to umění všude a No, prostřednictvím toho si začala tvořit. no ano, tak trošku Švýcarsko mi chybělo. Je tam krásně, samozřejmě krásná příroda. A když jsem chodila do těch železáren, tak cestou k autu mě třeba zaujalo kus rezavějícího železa na zemi, nebo jsem viděla nějaké rezavý plot nebo rezavou hůbku. A bylo to krásné, protože vlastně ta příroda si to sama vytvoří, vlastně takové umělecké dílo, jakoby, jo. A zajímala mě ta barva té koroze. A tak jsem si řekla, co takhle to hodit na plátno a udělat z toho obraz. A tak vlastně se zrodil další cyklus mých obrazů s názvem Koroze. Dá se říct, že jsi vnímala více ten kontrast po tom nádherném Švýcarsku, po té krásné přírodě, která tě obklopuje, se vrátíš sem do svého domova. V tom Švýcarsku ani ta koroze vlastně tě nějakým způsobem nemohla obklopovat, je to No, tak? tam jsem si toho nějak nevšimla. Ale no, byl to kontrast, protože nejdřív, jak jsme se po návratu, jsme byli vlastně pořád se synem nemocní, než jsme si zvykli zase na ten vzduch tady. No a jinak měla jsem problém, protože ve Švýcarsku se všichni zdraví, jo. Když někam jdeš, a hlavně v malých městečcích, na vesnici, i cizí lidi, když prostě procházejí, tak se pozdraví, jo. No a to byl tady problém pro mě, protože já jsem tady dlouho chodila a každého jsem zdravila a ti lidi se na mě dívali, že Divně. divně, no. Takže trvalo to nějaký čas, než jsem si odvykla. No a ty jsi vyjela v kterém roce? V kterém roce to bylo? V kterém roce byl ten návrat? V 95. Ne, v 94. To jsme vlastně ještě nebyli v Unii. Mhm. A příjezd byl v roce 2010. Takže doba se změnila, změnilo se určitě i to umění. Jak prostupovalo tebou v tom Švýcarsku a jak potom postupně po tom návratu? No po tom návratu to bylo to období té koroze. Já mám totiž takové cykly, takové období, jo, že netvořím pořád, neustále. Vždycky mám nějakou pauzu, pak zase mě chytne jakoby ta můza, se říká, jo. A mám spoustu nápadů a musím tvořit. A musím dělat a musím to dělat, jo. I po tom období koroze jsem měla nějakou pauzu a pak jsem dostala nabídku výstavy v Rakousku, ve Vídni, v jedné známé galerii Lukase Feichtnera. A to byla super šance, tam vystavovali a vystavují dodnes přední umělci, světoví umělci známí. A já jsem tenkrát tvořila z plastu, protože mě zajímala ta tematika ohrožení plastem naší planety. Soustředila jsem se vlastně na téma plast v našich mořích
Takže jsem začala dělat objekty, to už nebyly malby, ale objekty z plastu. Dělala jsem plastové korály, vlastně jak to moře je tak znečištěné, že už i ty korály začínají být plastové, Aha. odumírají, jo. Ryby, umírající ryby, které mají v sobě už ty částice plastové. Takže prostřednictvím těch plastů si chtěla ukázat vlastně znečištění té planety, to už jsi Ano, řekla. chtěla jsem poukázat na ten problém, že to moře je opravdu zanečištěné plastem. Řekla bych, že ty ryby jsou vlastně zevnitř plastové. Já jsem to propojila totiž ještě s tou korozí, takže byly to velké ryby, byly vlastně z korodovaných šroubků, matic a to znamenalo, že ty ryby už mají v sobě kousky toho plastu. Ten plast Že umírají vlastně i jakoby korodují ty ryby, umírají, jo. Pak jsem dělala takové reliéfy, objekty na stěnu, vazala jsem plastové hadičky na měď, na takové síta měděna. Mělo to znamenat, že ty korály, mořské útesy korálové jsou vlastně z plastu. Jaká byla reakce okolí na tohleto tvé plastové umění? Začali se lidé, řekněme, vnitřně probouzet, že něco je špatně, třeba, že těch plastů je skutečně kolem nás moc? Myslím si, že to vnímali a tu výstavu jsem měla před 7 lety v tom Vídni a vlastně to bylo období, kdy vědci dokázali už, že máme mikroplast, že existuje mikroplast a máme ho v těle, máme ho v krvi. Toto tenkrát byly takové jakoby začáteční studie a vlastně teď to je opravdu velký problém. Píše se o tom hodně a vlastně je dokázáno, že máme ten mikroplast, že už je i když je žena těhotná, i už ten plod ho má v sobě. Je to smutné. Je to smutné, co jsme udělali s naší planetou. No ale u těch plastů si vlastně zůstala. No mezitím jsem ještě měla takové další období. To byl akryl na plátně. To jsem čerpala hodně z přírody, témata, ale taky mezilidské vztahy. Jak se dá akryl propojit s mezilidskými vztahy? No, zajímalo mě, jak to je s tím partnerstvím, s tou láskou a tak dál. To je vděčné téma, že používala jsem akryl a vlastně pracovala jsem hodně s náhodou, jo. Dělala jsem taky tisk na plátno a vlastně jsem chtěla znázornit tu cestu, jo. Jak se potkají dvě duše, každá ta naše duše má něco zapsaného, jo. To, co prožila v životě, jo, máme to zapsané nějak uvnitř v sobě, ty příběhy, jo. No a pak jsem to propojila třeba na mých obrazech červenou linií, která znázorňovala tu lásku, že se ty dvě duše najdou. Každý má jiný ten příběh v životě. Najdou se, spojí se. Další obraz byl, že už jsou propojeni prstínkem, takže tím kruhem. No a pak po několika letech jsem ty dvě části na tom obraze propojila okolí, že vlastně po několika letech už to spojení je takové strašně silné. Uhum. To je krásné, že se tam ukazovala vlastně jenom to pozitivní v té lásce. Žáden rozvod tam nebyl naznačen. Ne, zůstalo to tam. Zůstala tam ta silná ano. láska, to silné pouto. Ano, a to jsem měla výstavu v roce 2023
2003, jo, takže před 3 lety a ta výstava byla v galerii Půda v Českém Těšíně. Mhm. Ostatně tam byla také poslední výstava, kde jsi vystavovala svá díla. Měli jsme ještě nedávno společnou výstavu, která končila teď v únoru. Vystavovali tam přední umělci. No a pan Ladislav Šprc vždycky organizuje takovou výstavu, která se jmenuje Iniciály. A vlastně všichni ti umělci, kteří tam vystavovali, mají vytvořit obraz, nějaký objekt se svými iniciály. Co jsi vytvořila ty? Už jsem byla ve fázi zase plastu, takže jsem vlastně vytvořila takový plastový objekt a bylo to morzeovka. Vypalovala jsem do toho plastu mé jméno, ale morzeovkou. Skutečně zajímavý nápad. Uznali ti lidé kolem jdoucí, že je to morzeovka? No ne. Mladí lidé už vlastně ani neznají morzeovku. Si myslím. Málo lidí poznalo, že to je morzeovka. A kde se v tobě hromadí tyhle ty nápady a zůstáváš u té doby plastové? Nebo už tam zase propojuješ a přidáváš další materiály? Chci navázat na tu výstavu, kterou jsem měla ve Vídni a chci prostě poukázat na ten problém toho mikroplastu, jo, který je v nás a všude. Mám nový projekt, který mi prostě pořád běží hlavou, protože pořád přemýšlím, jak to udělám, z jakého materiálu, co udělám. Takže chtěla bych mít příští výstavu tady v Třinci a chtěla bych to také udělat formou happeningu. Chci zapojit toho diváka, ten divák si může taky tam něco dodělat, udělat, napsat. Je to tak, že to toho návštěvníka, diváka vlastně vybízí k tomu. Ano, ano. To je Chci to hezké. udělat tak. A prozradíš nám něco více o tom? Protože je třeba se pro ten projekt určitě nějakým způsobem víc připravit, je to tak? No, sbírám teda plastové flašky. Ono si to propojila i s tím učitelstvím, že to sbírají děti ve Jo, školách, je vlastně. to tak? Nebo ve škole? Ano. Všichni jsou nadšení, všichni pijou ty minerálky a nosí mi ty flašky. A těší se na to, že budou moci taky tu výstavu navštívit a zúčastnit se. A vlastně být součástí toho uměleckého díla. Ano. A já si myslím, že je důležité zapojit mladé lidi, protože tu výtvarku se vyučuje jenom na základních školách a střední školy už to nemají, kromě gymnázia. Takže je fajn prostě ty mladé lidi zapojovat do toho. Chceš ukazovat pouze tu moderní umění, nebo chceš i nějakou klasiku do toho vnášet? Ne, jsem zaměřená na to moderní, na tu abstrakci, co nás trápí. Prostě obraz má poukazovat na nějakou problematiku. Ty obrazy něco vyzařují, jo? Nějakou energii. To je, když jdete navštívit nějakou galerii a díváte se na ty obrazy, na ty umělecká díla, tak to něco s váma dělá, jo. A taky to vyzařuje nějakou takovou pozitivní, fajn energii. Je to stejné jak s hudbou, jo, že třeba hudba na vás taky působí, jo. Říká se, že i hudba léčí, jo. Co chceš, aby si z toho třeba i ti žáci tví odnesli, když zhlédnou to umělecké dílo? Že je důležité se obklopovat uměním, protože už od pradávna vzdělaní lidé a bohatí lidé se uměním obklopovali. Ten člověk, když je tím uměním obklopen, když navštěvuje galerie, tak si myslím, že to zanechává uvnitř nějaké stopy a ten člověk má lepší energii.
Umění není o tom, že si koupíme obraz a plní nějakou roli nebo funkci dekorace, jo. To není to správné umění. Obraz nemusí být jenom krásný nebo musíme ho chápat, jo. Ten obraz má na nás nějak působit, jo. Takže asi toto, aby pochopili, že to je to umění. Já bych se ještě vrátila k tomu Švýcarsku. Jak tam lidé vnímali to umění? Jak tam studenti, žáci vnímali to umění? Srovnala bych to s Českou republikou, že to tak je na stejné úrovni. Není to stejné jako třeba v Itálii, jo. Toskánsko, to je úplně úžasné, jo. Často tam jezdím a je to tam jiné, protože Itálie má vynikající umělce, má a tam, když přijedete do úplně malinkého městečka, tak tam najdete třeba 3, 4 malinké galerie, kde vystavujou to současné umění, jo. Úplně úžasné věci. Aha. A tady to tak není, bohužel. Možná v té Itálii je to tak, že to je bráno automaticky? Je to bráno automaticky i v těch školách, jo, že ty děti jsou si vědomy, že mají úžasné dějiny, prostě umění, jo, architektury, malby, sochařství, oni vlastně s tím rostou, jo. Je to nějak zažité. Že mají v tom i širší ten Ano, rozhled. ano, mají v tom širší rozhled. To vidíme i u těch lidech, jak se oblíkají, jo, mají to cítění, mají tu kreativitu. Si dnes představíme pod pojmem umělec. Dobrého umělce poznáme tak, že je trochu dopředu a že lidi tomu nerozumí, tomu jeho umění, jo. Nebo jak tady říkají, co to tam napatlal, to dokážu i já. A přitom to není pravda, jo. Že není to jenom tak, že si ta umělecká díla tvoříš podle svého, jak ti vlastně ruce plynou, ale je to tak, že musíš nad tím často i přemýšlet? Určitě přemýšlím, jestli to půjde udělat, jak to půjde udělat a teď pracuju se spínacím špendlíkem, který zase znamená to propojení, spojení. Každý si v tom najde, co chce, je to takový prostě objekt. Zkoušela jsem to, je to taková zkouška. Zkoušela jsem, jak to bude vypadat vlastně, jak to půjde, je to těžké, bolí mě z toho prsty, zapíchovat ty spinací špendlíky do toho plátna, jo. Ale myslím, že to vypadá dobře. Vypadá to určitě dobře. A tady si troufám říci, že se zase vracíš tak nenápadně k dalšímu materiálu, kterým je kov. Je to tak? Uvědomuješ si to? Vlastně ano, vlastně ano, je to tak. Zase je to kov. Držím palce, aby ty všechny projekty, které máš takhle uspořádané v hlavě, vyšly. A co bys poradila umělcům, kteří by se chtěli v těch malých městech České republiky jakým způsobem zviditelnit? Jak by si měli vyšlapat tu cestu k tomu umění, abych je bylo vidět, protože ty jsi důkazem toho, že se dá vystavovat velká díla i v zahraničí. Konec konců měla si výstavy nejen ve Vídni, ale i v Německu, ve Švýcarsku také. Ano, párkrát v Německu, ve Vídni, v Praze a u nás. No a jak to chodí vlastně, když si chceš uspořádat svou výstavu? No tak buď vás osloví ten galerista sám. To je asi nejčastější způsob. Ano, anebo oslovíte tu galerii. Je to tak, že přijdu dobrý den, nakreslil jsem obraz, vytvořil jsem něco, chtěl bych vystavovat? Ne, tak musíte mít nějakou tu historii za sebou, musíte ukázat nějakou tu svoji tvorbu, není to jenom tak, že přijdu, namaluju něco. Ale chtěla bych říct tím mladým lidem, že se nemají vzdát. Je důležité jít za svým cílem a zkoušet a nevzdávat se. To poslední otázka, s jakým umělcem
z pradávných dob nebo ze současné doby, je mi to jedno, se nejvíc v dnešní době stotožňuješ? No, tak to je těžká otázka. Neřekla bych, že se ztotožňuju, ale napadá mě teď citát od Vincenta van Gogha, který řekl, sním své malby a pak své sny maluju. Já bych se s tím ztotožnila, že neřekla bych, že sním své malby, protože nedělám jenom malby, ale bdím, protože nemůžu spát, protože se mi ty projekty, ty věci honí hlavou a pořád přemýšlím, jak to udělám, půjde to, nepůjde to. Takže asi tak. Jinak je více umělců, kteří mě fascinují. Je to třeba vynikající, ještě žijící umělec Gerhard Richter. A pak asi bych řekla Jeff Koons. Ještě mě zajímá, jestli by si chtěla postupně dostat také k jiným materiálům. Třeba k těm přírodním, jako je dřevo. Zatím jsem se dřeva nedělala nic. Ani jsem to neskoušela. Ale líbí se mi kombinovat to přírodní s tím umělým. Třeba ty kontrasty, jo. Kov, dřevo, sklo, plast. Je to úžasné kombinovat to moderní s tím starým. To mě baví. Já ti přeju, ať se ti všechny tvé umělecké projekty vyplní, ať je dokončíš v brzké době a dokážeš třeba snít také i o něčem jiném, než o tom umění, ale samozřejmě, ať vznikají pořád v tvé hlavě ty nápady na projekty a ať už budeš tvořit v dalších letech z jakéhokoliv materiálu. Děkuji za rozhovor. Děkuji ti moc za krásné povídání. Milí diváci a posluchači, mým dnešním hostem byla učitelka a hlavně umělkyně Beata Haltov a já se na vás budu těšit v dalším díle našeho podcastu. Naschledanou. Naschledanou.